Ahoj, já jsem přišel povědět o tom, jak psát ještě tenčí API a zápětí vysvětlím, co znamená ještě tenčí. Kdo mě neznáte, já jsem Jirka Pudil, jsem tu dneska za Smartlook, což je nástroj pro kvalitativní analýzu nad nahrávkami uživatelů webových aplikací a poměrně čerstvě i mobilních APEK. Máte tady od nás slivovičku vedle piva, takže neváhejte a napijte se, pokud máte chuť. A stejně jako všichni hledáme šikovný lidi nejen na PHP, ale třeba i na Node nebo na DevOps, takže pokud by vás to zaujalo, tak se mě tu klidně během dne ještě odchytněte a zeptejte se. Tak, správný název přednášky je vlastně, jak psát ještě tenčí API než před rokem, protože já jsem tady na tom místě na říjnové po sobotě 2017 měl přednášku na téma, jak psát tenčí webová API v aplikaci, která běží na Nete frameworku. Takhle nějak to vypadalo, povídal jsem tady o tom, že Nete a jeho prezentry mají nějaké infrastrukturní problémy, není to třeba úplně nejlepší řešení na API, ukazoval jsem, jak se to dá vyřešit a moje odpověď před tím rokem byla Slim Framework. Rekapitulace, jak funguje Slim Framework. Víte všichni, co to je middleware? Nebo kdo to neví? Komu to vůbec nic neříká. Middleware je úplně obecně návrhový vzor. V tom kontextu HTTP API to funguje tak, že to je nějaká tenká, ideálně co nejtenčí vrstva a vy si poskládáte těch vrstev víc na sebou. A ta aplikace potom funguje tak, že ten HTTP request, čím se ukazuje, jo, HTTP request prochází jedním middlewarem za druhým až někam nakonec, kde je nějaký konečný handler a tam se vyrobí HTTP odpověď a zase v opačném pořadí jde ten middleware zpátky ven, takže middleware je něco, co může ty requesty a responsy ovlivňovat v průběhu. No, pojďme si ukázat, protože to bylo před rokem, za ten rok se ale co se změnilo, tak jak to udělat ještě tenčej než slim. Tady se mi ta tenká metafora trošku rozbíjí, protože k tomu použijeme něco tak tlustého, jako je slon, ale na druhou stranu možná se dostaneme i k tomu, že nepoužijeme vůbec žádný framework, což je hrozně cool, že? Hrozně hipsterský, takže si nasadíme hipsterský brýle, necháme si narůst hipsterskou vratku a ono to zase tak cool není. Základní slovo, které nás zajímá, je interoperabilita. Když se vrátím k tomu diagramu aplikace, tak tady ta levá část už je vlastně docela dlouho pokrytá. Máme PSR 7. PSR, pokud nevíte, tak je PHP Standards Recommendation. Je to nějaký dokument, který vzniká pod hlavičkou PHP FIG, což je zase framework Interoperability Group. Tam vždycky vznikne nad tím návrhem nějaká pracovní skupina složená z vývojářů z různých firm, kteří se tomu věnují a vytvoří nějaký standard, respektive doporučení standardu, jak dělat věci. A PSR 7 je jeden z nich. Říká, definuje nějaké společné rozhraní pro ty HTTP objekty, pro požadavek, odpověď a nějaké přidružené věci, jako třeba uploadovaný soubor. Takže tuhle část už máme hezky pokrytou. Co s tím zbytkem? Co celá ta aplikace? No? Super. Proč tady přednáším, to všichni víte. A takhle to dělá Slim. Ten request handler, který tam byl úplně na konci, i ty middlewary jsou prostě nějaké funkce. Ta funkce vezme request, vezme response a vrací response. V případě middlewaru ještě dostane referenci na ten další handler v pořadí, aby ho mohl zavolat ve chvíli, kdy uzná za vhodné. Co je na tom dobrý, už tady máme ty PSR 7 objekty, nebo PSR 7 rozhraní, takže máme jednotný způsob, jak s tím pracovat. Jenomže ten handler a v důsledku i ten middleware je prostě nějaká funkce. Dobře má daný nějaký parametry, ale třeba na úrovni jazyka, na úrovni PHP nemáme typovou kontrolu. Já dostanu funkci a je vlastně na mě, s čím ji zavolá a nikdo mě za to neseřve. Až ten runtime, že jo? A to neseřve ani tak mě, jako spíš uživatele, který si to APIčko nezavolá. To není dobrý. A jak už jste tu někteří říkali, PSR 15 je další z těch doporučení standardů, který byl právě za ten uplynulý rok akceptován, nebo pustili ho dál a už jako approved. A ten definuje rozhraní, definuje interfejsy pro ten request handler.
Takže to, co v tom Slimu byla jako nějaká funkce, která něco bere, tak tady je najednou definovaný. Má to request handling interface, má to metodu handle, která zase bere ten request interface z PSR7, vrací response interface z PSR7. A middleware používá, middleware je to samý, nějaký rozhraní, a tady je použitý to rozhraní request handlerů. Proč je to cool? Protože já najednou jediný, co potřebuji, abych si mohl poskládat tu aplikaci, je nějaký dispatcher, něco, co mi vezme ten stack těch middlewareů, který já chci používat, a udělá z toho jeden vstupní bod, který já si zavolám. A tohle je jeden z těch asi nejznámějších a nejpoužívanějších, řekl bych, aspoň podle stahování na packagistu, ale i v samotném PSRku 15, nebo v tom metadokumentu, tak jsou nějaké dvě referenční implementace, takže úplně nejjednodušší, co můžu udělat, je jednu z nich si skopírovat do projektu a používat. A to je vlastně všechno. Pak nad tím můžu stavět. Můžu použít PSR7 implementaci, která se mi líbí, třeba ze Zendu nebo z Gazlu. Můžu použít nejskvělejší IDE kontejner. A díky dalšímu standardu, který je teda taky trošku svébytný, PSR 11, tak to zase bude interoperabilní. Můžu použít hodně rychlý router ze Symfony. A můžu použít cokoliv na error handling, co uznám za vhodné. Úplně obecně můžu použít jakýkoliv middleware, který už za mě někdo napsal, takže všechny ty rutinní věci, jako je sešna, autentizace, CSRF ochrana, všechny věci, které by za mě řešil framework a nutil mě nějakou svoji cestu, tak prostě poskládám z komponent. Nemám pak takový velký vendor lock-in. A to je moje hlavní message, ale zároveň chci říct, není to silver bullet, jo? Není to jediný správný řešení, spíš je to něco, o čem byste jako vývojáři měli vědět, že existuje, že se dá použít. Ten kontext, kterým to tu uvádím, jsou právě ty HTTP API, takže pokud píšu REST, tak tam mi tohle dává perfektní smysl. Tak jo, děkuju.